V sobotu 5. srpna ožije areál nad Frenštátskými skokanskými můstky dalším ročníkem Svátku dřeva. Celodenní nabitý program odstartuje už v 9 hodin ráno prvním kolem dřevorubecké soutěže dvoučlenných týmů. Soutěží se ve třech kolech a tato soutěž je určitě divácky atraktivní, protože mezi úkoly například patří kácení kůlu na cíl, výměna řetězu pily na čas nebo štípání špalku. Zájemci o účast v dřevorubecké soutěži se stále mohou hlásit v kanceláři Domu kultury. V rámci doprovodného programu se budou prezentovat lidová řemesla, dřevospracovatelská i zahradní technika. Na své si přijdou také rodiny s dětmi. Vedle soutěže dřevorubeckých týmů si mohou zasoutěžit děti, celé rodiny, jednotliví návštěvníci akce. Například děti budou mít svou vlastní soutěžní trasu, tombolu oceny. Návštěvníci se dozví něco o ochraně přírody, myslivosti, mohou si vyzkoušet lukostřelbu a prohlédnout si třeba i expozici naučné stezky Beskydské nebe, život v korunách stromů. Už podruhé si nejen děti budou moci vyzkoušet unikátní a originální hry Jiřího Šebesty. Jiří Šebesta je zapálený do tvorby unikátních her, které jsou vyrobeny ze dřeva a obsahují různé postavičky, nejen figurky, ale i zvířátka. A děti budou mít možnost si to tady na místě vyzkoušet a zahrát si ty hry. V závěru celého dne vystoupí energická písničkářka Kači. Na svátek dřeva se návštěvníci mohou vyvézt lanovkou. Vstup na akci je zdarma.